videa a dnešní video se nebude zase tak tolik týkat mě, jako tady toho malinkýho zlobidílka, který máte všichni strašně moc rádi a psali jste si, ať ho vemu do nějakého videa, ať o něm nějaký video natočím. Takže jsem tady s ním, vybrala jsem 11 otázek ze všech různých tagů, který o zvířatech po internetu kolují a jdem na to. Nejoblíbenější zvíře, tak nejoblíbenější zvíře je určitě za poslední měsíc tady tato kočička, můj kocourek, můj beauty kocour. A jinak je to určitě pes a z těch zvířat, co se nedají chovat běžně doma, tak mám strašně ráda delfíny. Druhá otázka, jaké máš doma mazlíčky? Mám doma pejska, což je cocker spaniel křížený s jezevčíkem. Mám tady toho kocoura a mám pískomila a mám džungarskýho křečka. Jak se jmenují, tak kocourek je Medík. Pejsek se jmenuje Ben, původně to byl Benji, ale už mu říkáme jenom Bene. A myši se jmenujou Theodor a Lexa. Čtvrtá otázka, jak ke svým jménům přišli, tak pejsek má jméno podle nějakého filmu, kde byl podobný oříšek a jmenoval se Benji, takže podle toho. Kocourkovi vymyslela jméno dcera mojí spolužačky, mojí kamarádky, od kterého Medíka mám. No a pískomil dostal, ty byly původně tři a jmenovali se podle filmu Alvin a Čikmánkové. No a křiček dostal jméno podle Lexy z Comebacku. Pátá otázka, jak dlouho už je máš, tak pejska už mám asi 15 let. Kočičku mám teď měsíc a tady ty myši mám asi tak 3 roky. Další otázka, jak si k ním přišla, tak pejska mi dal můj nevlastní strejda. Kočičku, jak už jsem řekla, mám od mojí spolužačky ze střední školy a pískomily mi dal kamarád s tím, že jsem si pak ještě jednoho šla koupit k jedné paní, která je chová a jsou z Velkých Popovic, nebo je z Velkých Popovic. No a křečka mi dal můj bývalý přítel. Sedmá otázka, kde pobývají, tak pejsek bydlí venku, má svoji vlastní boudu. Jako usíná. Tady Medík bydlí se mnou v pokoji, ale od té doby, co se nastěhoval, je to jeho pokoj a já jsem na návštěvě, aby jsme si to ujasnili. No a myši bydlejí v akvárku a v kleci. Další otázka, jejich oblíbená činnost, tak všichni rádi spějí a všichni rádi jedějí. No a tady speciálně Medík ještě jako rád dělá bordel, škrábe nábytek, vždycky čeká někde za rohem, aby na vás jako bafnul, takže vyskočí úplně do neuvěřitelné vejšky. A strašně rád to dělá, když nesu třeba jako horký kafe nebo nějaký jídlo, vždycky na mě skočí a já se bojím, že ten talíř opustím nebo se tou horkou vodou poleju nebo něco takového. No a ještě, co ještě rád děláš? Strašně rád jako mi spí na hlavě, když si jako večer lehnu do postele, tak on si mi takhle jako lehne takhle, anebo přímo takhle jako na obličej, takže to taky rád dělá. No a jinak strašně rád chodí jako k sousedům a šikanuje tam jejich kocoura. A teď se mu teda nově sousedův kocour pomstil a přinesl domů jako blechy, takže má nový módní doplněk a je tak trošku jako naštvaný, protože se mu nelíbí. Hele, nekruč se, nejsi vidět v záběru. Další otázka, jaké mají přezdívky, tak pískomil s křečkem, to jsou normálně jako krysy. To se jinak u nás jako doma neřekne, to vždycky jako nakrmila si s krysy a co ty tvoje krysy, ještě žijou ty tvoje krysy. Takže takhle. No, Benovi občas, když zlobí pejsek, tak mu říkám Benedikte. No a tady tomuhle tomu šmudlovi, to je šmudla, miláček, láska, zlobidlo. Co máš ještě za přezdívky? Ona jako těžko říct, no, ona za chvilku jeho jméno bude přezdívka, protože tady ten povstalec slyší spíš jako na lásku a na miláčka, než na toho Medíka. Tak, další otázka. Jejich oblíbená místa v bytě, tak pes vůbec do baráku nesmí. Myši volně nepouštím, to jenom občas Lexa bez... Nech toho, nekousej mě. Lexa občas své volně opustí akvárko a potuluje se mi po bytě nebo po pokoji, takže to se snažím tomu teď předcházet, aby mi ho tady ten lovec nesežral. I když už se jako stalo, že mi utek a tenhle blbeček naštěstí na něj jenom jako koukal a jako nic nedělal, takže naštěstí křeček je stále živ a zdrav. No a tady
Medíkrát spí na mojí posteli, převážně na mojí půlce, anebo nejradši se prostě roztáhne a já nemám vůbec kde spát. No a když je naštvaný, tak se zaleze pod postel a škrábe mi tam ze spoda... No, škrábe mi prostě ze spoda ten povlak na té posteli, trhá mi to. No a když je hodně, hodně naštvaný, tak prostě opustí pokoj a jde si zalézt pod schody. No a poslední otázka, předešlý mazlíčci, tak já už jsem chovala kdeco, chovala jsem papouška, měla jsem spoustu koček, který teda bydlely venku, měla jsem fretku, měla jsem spoustu džungarských křečků, vyskyt se u nás taky jednu dobu had a to je myslím, že úplně všechno, víc jsem toho snad nechovala, jo, ještě zakrslý králíky, no, já bych si možná mohla odevřít nějakou zoo, no, takže... Tohle byly teda všichni moji mazlíčci a protože to bylo takový hodně jako kostrbatý, protože on nechce chvíli posedět a já mám zase plný barák lidí, kteří tady šumují po chodbě, tak to takhle ukousnu a abyste z toho taky něco měli, tak vám za tohleto povídání dám nějaký video tady s tímhletím povstalcem, nekousej mi vlasy, lásko. Takže vám tam dám nějaký záběry, jak on si běžně hraje, nebo co tady dělá a zkusím vám tam natočit i, jak na mě doráží, když je hodně naštvaný a jak se tváří. No, dobrý, dobrý. Tak, podívej se zblízka do kamery, bloučku, kuk. No a tohle teda bude všechno a teď samostatný video tady s hlavním aktérem. Wow, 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 wow.